Ruská vojska ostřelovala ukrajinské město Mykolajiv kazetovou municí, kterou zakazují ženevské úmluvy. To tvrdí generální štáb ukrajinské armády. Pod palbu se dostal i štáb CNN, který v okolí města natáčel. Toto je oblast, kde dochází ke střelbě z obou stran. Tamhle dole je město, o které už několik dní bojují ruské i ukrajinské jednotky. V těchto velkých prostorech se zdá, že jsou Rusové daleko, ale nejsou. Tady dolů. A toč dál. Vidíš tamhle? Přilepili jsme se k zemi. Další dvě dávky střel. Kameraman John Torigoy dál točí. Dobře, takže jsme tady zažili dvě dávky střel, které reagovaly na střelby, které přicházely z druhé strany, ze strany Ukrajiny. Nikdo nebyl zraněn. Voják říká naší tlumočnici, že musíme běžet rychle, pryč. Musíme běžet, ano, rychle, rychle. Doufám, že naše auta jsou v pořádku. A tak běžíme. Máme na sobě plnou ochranou výzbroj. Běžíme k autům. Jedno z aut se nemůže rozjet, je úplně rozstřílené. Teče nám benzín. Nemáme čas. Náš řidič Igor Tiagno se maximálně soustředí na to, aby nás dovezl do bezpečí. Jeho auto bylo také zasaženo. Teď se snažíme dostat do bezpečí co nejrychleji. Druhé auto bylo úplně zničeno. Namačkali jsme se do tohoto malého auta a dostali jsme se do bezpečí. Tak teď dojedeme až do vesnice a pak si dáme pauzu. Producent Karim Kader se dívá, jak moc je auto zničené. Nechali jsme tam vojáky, museli tam zůstat. My jsme mohli odjet, ale oni ne. Východoukrajinské město Charkov je opět terčem ruského ostřelování. Poslední informace o bombardování přišly zhruba před hodinou. Ruské invazní jednotky podle tamního gubernátora jen za uplynulý den podnikly na 5 desítek útoků právě na druhé největší město Ukrajiny. Při nich zemřelo 6 lidí a několik dalších bylo zraněno. Víc informací nám teď přidá reportér CNN Rafael Romo, se kterým jsme ve spojení. Hi from Prague, Rafael. Zdravíme vás z Prahy. Jaké jsou poslední zprávy z ukrajinského bojiště?